Dneska si trošičku takhle v terénu představíme tenhle ten velice zajímavý model. Je to Quest Air Power, což je v podstatě model letadla z velmi odolného materiálu, ale pohon má v podstatě pomocí čtyřech vrtulí, to znamená, je to takové dronní letadlo, bych to nazval. Samozřejmě podíváme se na obsah balení a potom vám ukážu, jak probíhá létání s tímto modelem. Protože trošičku je to takové jiné a odlišné než od klasického dronu, jo, který jsme doposud dělali. To znamená, já už jsem si to tady vybalil takto, abych vám ukázal, jak je to zabaleno. Ono, ten model není extra veliký, o to je to lepší, že s tím můžete letět i v menších prostorách. Máte samozřejmě k tomu český manuál, originál anglický manuál. Máte k tomu tento ovladač, což je zase gyroskopický ovladač, respektive vy tam máte dva módy. A to jednak první mód, kdy řídíte směr těma kurzorama, ano, a v podstatě tady tím gyroskopickým tlačítkem jenom startujete a přistáváte, nebo jako rozumíme si, děláte pouze tuto operaci a nahoru dolů. Ale potom je ten mod druhý, kdy vlastně vy odstartujete buď na startování motoru nebo tlačítkem a jste schopni v podstatě potom, tak jak třeba Sima X20S, gyroskopem letět dopředu, dozadu, doprava, doleva, ano, a tímhle pouze stoupáte, klesáte a otáčíte se kolem vlastní osy, což je super. Samozřejmě tady, jak jsou ty tlačítka, tak jednak slouží samozřejmě na trimování, pokud jste to v tom módu 2. A potom jsou tady tlačítka na headless mode, to je tady po té pravé straně, kdy se ten model otočí proti vám a vy ho máte v podstatě krásně řiditelný, ať je v jakýkoliv poloze, furt ho ovládáte stejně, jako kdyby s ním seděli. Pak to má tři různé rychlostní režimy, což je taky super. Má to samozřejmě tlačítko prostřední na kalibraci gyroskopu a potom to má samozřejmě tlačítko na kroužení, kdy to udělá takový jakoby oblouk, a je tam i tlačítko na start jakoby letadla. To znamená, když budou ideální podmínky a hladký povrch, tak vy podržíte to horní tlačítko a místo, aby to odstartovalo kolmo nahoru, tak se to jakoby trochu rozjede a pak to zlítne a bude to viset, což je super. Jo? Já potom ještě musím, než to poletím oficiálně, tak si musím nastudovat ještě úplně znova, jak ten konkrétní tlačítko na co je. Ano? Jinak do toho budete potřebovat akorát dvě mikrotušky, které už tam teďka mám. A to je jediné, co do toho budete muset zakoupit. Jinak je to všechno kompletní. Dále budete tam mít nabíječku, kdy budete muset počítat, že ta baterička se nabíjí zhruba tu hodinku, a náhradní vrtulky a šroubováček. A potom je tam samozřejmě baterie, já už jsem si ji takhle nainstaloval do modelu, ale je na vycvaknutí. Do buletu zatím jsem neměřil, ale to si změříme v rámci toho testu a dávám to do titulku. Zacvaknete a takhle vypadá ten model. Jo, tady jsou vlastně kolečka, po kterých to vlastně je schopno opravdu jezdit i po zemi. To znamená, když poletíte dopředu, nízko nad zemí a vlastně stáhnete plyn, tak vám to vysvětlení jakoby přistane a chvilku to po té cestě jede. A mělo by to opravdu odstartovat a udělat klasický letadlový odstartování. S tím, že běžně nahoru dolů, kolem osy. Ano. Tím, že ty vrtulky jsou všechny schované uprostřed toho rámu, tak můžete narážet z jakékoliv strany do překážky a nedojde k nehodě, což je super. Navíc je to z měkkého materiálu, vidíte, že to je všechno strašně pružný. To znamená, že i když vám to třeba spadne na trávu nebo třeba na koberec nebo kamkoliv, tak ta pravděpodobnost toho zničení je velice malá. A i kdyby se zadařilo, tak stačí sekundový lepidlo, aktivátor a vy budete schopni v podstatě to i zalepit, kdyby bylo nejhůř. Ano? Takže to by bylo k tomu modelu samotnému všechno. A teď už se pojďme podívat, jak to letělo v bytě, v pokoji.
a jak to potom letělo venku.